Čeká nás tedy čtvrtý případ. Případ začátky. Před ním si teda uložím hru, i když je pravda, že já ji ukládám úplně jinak, ale tak chtějí to po mně. Takže případ začátky. Tak to jsem zvědav. Čtvrtý případ. Ta dívka. Nech jí jít. Okej. Drž hubu. Pojď blíž. A já ji zabiju. Přijď blíž a já ji zabiju. Promiň. Ale... nebudeš mít šanci. Aha. No tak... to vypadá jako Phoenix. Pročítám si záznamy starého případu. Byl to první případ mého dlouholetého mentora, Mii Feiové. Jméno Terry Falls, obvinění o únos, vražda, dostal trest smrti. A to byl její první případ, se moc nepovedlo. Poté, co utekl, Flores se setkal a poté zavraždil seržantku Valerie Hodhornovou. Její prvním klientem byl člověk jako vězeň, který utekl z vězení. Bylo to celý rok předtím, než jsme se setkali. Ale Hodhornová? Bože můj, o 6 let dříve, Mia Feová, první soud. Aha. 16. ledna, 9 hodin 24 minut, místní soud, místní spadovhájce číslo 4. Jsem tak nervózní, cítím, jak bych měla umřít. Nikdy jsem ten případ neměla brát. Aha. A jako, popravdě řečeno, vypadá dost děsivě. Dobré ráno. Nebuď tak nervózní, Mio. Já jsem nic neudělal, já přísahám, jsem nikoho nezabil. Terry Flawless, můj první klient. Před 5 lety byl odsouzen k smrti a teď utekl z vězení. Toho nechali 5 let trápit, jo. Ty brďo. Zkrátka se uklidni, Mio. Což jenom tak pokecej a snaž se uklidní. Tak proč jste to teda vůbec utíkal? Gruga! Promiňte. Jo, to řekla má Mia. Promiňte. Kousa do té kole není dobrý. Já jsem nic neudělal, jsem nikoho nezabil. Já nikdy nelžu, já jsem od někud neutekl. Ale pane Folesi... Foles. Možná to má být přesmička od Flawless, ale... teď vás před 2 dny policie znovu zadržela. Promiňte. Tak trochu jsem lhal. Malinko. O bože. No nicméně, já jsem to neudělal, já jsem nikoho nezabil. Promiňte, se ptám, ale... čeká vás trest smrti, ne? Uga! Já se fakt omlouvám. Před 5 lety mě odsoudili k smrti. Ale já jsem byl, říkám vám, že se mě podvedli. Ta žena lhala ve svém svědectví a právě proto jsem byl odsouzen k trestu smrti. Přísahám, já jsem ji nezabil, nikdy bych to neudělal. Před 2 dny utekl z policejního vagónu, když havaroval. Pak 8 hodin později, policistka byla zavražděna předtím, než ho policie dokázala znovu zadržet. No tak teď je to zamotaný jak svině. Nicméně policie věří, že to Terry Falls udělal. Poté co jste utekl, setkal jste se s tou policistkou? Ano, setkal. Byla důvod, proč jsem utekl. Takže to je pravda, setkal se s obětí. Ale já jsem ji nezabil. Dint? Zajímavé, možná překlep. Byla naživu, když jsem odešel, byla naživu, to je pravda. Mohu mu věřit, ne, chci říct, měla bych. Ha! Nezjistíš pravdu jenom tím, že na toho člověka budeš čumět. Ty vole, není to Godot? Ty jsi... proč jsi tu? Přišel jsem,
abych viděl, jak si naše malé koťátko bude vést mezi velkými zlými leony. Lvy. Myslel jsem, že bych se ti hodil někdo, s kým si můžeš pohrát. A kde je pan Grosberg? Ha, ten staroch je pravděpodobně ještě furt v posteli. Ty vole, není to Godot? Myslím si, že se mazlí s prázdnou lahví a mumlá ze spaní. Nejsem ti dostatečně dobrý, přece jenom jsem to já, Diego Armando. Já jsem neříkala. Takže Diego Armando, ten nejlepší právník v kancelářské společnosti Grosberg, je tu kvůli mně? Ne, to chápeš to chápeš špatně, dnes jsi ty ta nejlepší. Konec konců, chce to fakt hodně velký koule vzít takovýhle případ. Představ si to, uniklý trestanec odsouzení trestu smrti, a který ho budeš obhajovat, co by se prvního klienta. Jo, díky, kež bych se z toho ale mohla dostat. Ha, uklidni se, mám nějaké dobré zprávy. Žalobcem dnes bude taky nováček. Fakt? Nicméně, a na rozdíl od někoho dalšího, kterého bych nerad zmiňoval, si získala reputaci, co by genius od té doby, co svou kariéru právníka začal. Genius? No, tak je na čase vejít dovnitř, kočičko. Nabrus si ty drápečky. Je to tu. Jo, jakože ta nějaká ta místnost pro odsouzené, které jsou smrti, musí být ta nejosamocenější místem na světě. A právě proto z té místnosti právě můj klient utekl. Jakýkoliv další právník ten případ nechtěl, ale ne já. Když jsem uviděla ty jeho oči a uslyšela ten jednoduchý dětský hlas, aha, zkrátka jsem měla pocit, že mluví pravdu. Ty vole, není to Godot? Minimálně tak vypadá, jako. 16.10 hodin, soudní síň číslo 4. Ty vole, to je Miles? Haha, soudce ještě takový, jakože, nešedívej. Soud s Terryho Fawlesem byl právě zahájen. Obhajoba je připravena o šestihodnosti. Ty vole, to je Miles Edgeworth. Žaloba byla připravena už nějakou chvíli o šestihodnosti. Rozumím, že právníci na obou stranách jsou nováčky? Ano, vaše ctihodnosti, já jsem Mia Fejová. Miles Edgeworth, vaše ctihodnosti. Ty vole, to je Miles. Takže vy jste ten nový žalobce, o kterém všichni mluví, ha? Říkají, že jste začal pracovat coby žalobce ve velmi mladém věku. 20 leté, vaše ctihodnosti. Hádám, že naše malá kočička ještě nemá dobrou reputaci, ha? Nemá takovou reputaci. Ale no tak, Mio, nemůžeš prohrát. Ne s někým, kdo je mladší než ty. Mladí lidé mají povedou tenhle soud. Nejsem si úplně jistý, jak to mám chápat. No nicméně, obžalovaný v tomto případě je momentálně odsouzený k trestu smrti. Před 2 dny utekl z policejního vagónu, je to tak? Přesně. Ale obhajoba, tu není kvůli tomu útěku. V den, kdy obžalovaný utekl, byla zabita policistka. Takže jsme tu, abychom rozhodli, jestli je zodpovědný pan Fawless za její smrt. Přesně, kočičko. No nicméně, pane Edgeworthe, pojďme si vyslechnout vaše úvodní slovo. Ano, vaše ctihodnosti, bylo to před 5 lety. Obžalovaný Terry Fawless byl odsouzený k trestu smrti přímo v této soudní síni. Jeho zločiny byly únos, extortion, to jakože extortion, úplně jakože exorcismus, asi ne, to mi přijde jako nesmysl. A vražda. Dívka, kterou zhodil z mostu, měla pouze 14 roků. Opravdu hrozný zločin. Moc dobře si na to pamatuji.
Jak je ten soudce mladý ještě. Nebyl tu žádný rozhodující důkaz, ale soud byl, a takže byl soud dlouhý a protahovan se. Přesně. Ale na... Přesně. Nakonec jsme však byl vynesen verdict díky svědectví určitého svědka. Milesi, ty mi silně připomínáš Manfreda von Karmu. Svědectví svědka. Což byla ta policistka, ne? Svědectví detektiva Valerie Hothornové, osobou, která konfrontovala zločince. Zadržela pana Fowlese na místě činu a později proti němu svědčila. Tvrdila, že viděla, jak pan Fowles hodil tu mladou dívku do řeky. Dobře. To nevypadá, ale to je ten předchozí případ. Pro ty, kteří o tom neví, řeka Eagle je velice známá pro svůj silný proud. Většina těl, které tam spadnou, nebo které se do ní dostanou, nikdy nenajdou. Se nikdy nenajde. Takže svědectví slečny Hothornové, asi, předpokládám, ho jako ten soud ukončila. Ta policistka, kterou jste právě zmínil, není to náhodou? Přesně, je to oběť. Stejná žena, která byla zabita před 2 dny, policejní seržantka Valerie Hothornová, která má z nějakého důvodu úplně stejné jméno, jako ta Dálie Hothornová z prvního případu téhle hry. Začíná mě to trošku děsit, ty spojitosti. Aha. Super. Takže muž, který byl odsouzený k trestu smrti na základě svědectví, utekl před 2 dny a měl na mysli jenom jednu jedinou věc, aby se pomstil ženě, která ho dostala na šibenici. Předpokládám. Aha! Začíná mi to být jasné. Ano. Je to zcela očividné, že ten ostřelovaný je vinný. No tak moment, to není správně. Alespoň si vyslechněte celý ten případ, dokud než vynesete rozsudek vaší ctihodnosti. Dávejte si pozor, slečno Fejová, nejsem si jistý, jestli volíte správná slova nebo tón vašeho hlasu. Mladí lidé v těchto letech, no zkrátka, dnešní mladí lidé zkrátka neví, jak respektovat starší lidi. Ale no tak, když seš aj mladší než já, ty hypokryte. Pokrytče. No takže, pane Edgeworthe, prosím vás, předvolejte vašeho prvního svědka. Předvolávám detektiva, který byl zodpovědný za první vyšetřování tohoto zločinu. Gumshoe! V jiném kabátě teda. Svědku, vaše jméno a povolání. Detektiv Gumshoe. Detektiv. Gumshoe. Dick Gumshoe. Jsem detektivem zodpovědným za tento případ, pane. Konečně jsem byl povýšen do detektiva před 30 lety. Nevěřím, že se vás na to někdo ptal. Hele, madam. Máte tušení, kolik práce to dalo? Co? Vy jste úžasně nádherná. Promiňte? Ne, vážně. Mé srdce buší pro vás. Detektive, uklidněte se a zkuste být profesionál. Jinak... vás nechám vyhodit tak velice rychle, že vaše srdce bude z toho důvodu bušit. Dobře, chápu. Ty vole Gumshoe, ty jsi byl sráčí tenkrát. No detektive, povězte nám o tomto případu. Ano pane. Hned. Oběť byla seržantka Valerie Hothornová, veteránka našeho sboru. Byla bodnuta do zad nožem a zemřela kvůli ztrátě krve. To už se píše v pitevní zprávě. Soud by teď si rád vyslechl více detailů o samotné vraždě. Ano pane, chápu. Dobrá, podívejme se na tuto mapu oblasti, kde se stala ta vražda. To bylo zase na tom stejném mostě, ještě řekni, ne? Vypadá to, že jo. Je to sketch mostu Dusky, starého toho pověšeného mostu dřevěného. Pepičku neboj.
Řeka, která pod ním teče, je Eagle River. Oběť a obžalovaný se zde setkali, na tom mostě. Poté, co ji bodl do zad, vrah odnesl oběť zpátky do svého auta. Byl zatknutý na policejním checkpointu, kdy se snažil ujet, pane. Dobře. Aha. No tak zatím teda úplně... V tom nevidím nějaká pozitiva. Byla na mostě nalezená krev oběti? Oběť seržant Cavalier Hodhornová měla na sobě kabát, pane. Bohužel, na mostě nebyly nalezeny žádné stopy krve. Aha. Pane Edgeworthe, varuji vás, že vyžaduji naprostou přesnost. Pokud nebyla na mostě nalezena žádná krev, potom nemáte absolutně žádný důkaz, že se tam vůbec setkali. Vaše ctihodnosti. No jo, je to typický Miles. Pokud byste vyslechl svědectví, které máme připraveno, jsem si jistý, že budete přesvědčen. Dva z nich, oba dva se zcela jistě na tom mostě ten den setkali. Proč, pane Edgeworthe? Nejsem si jistý, jestli se mi líbí, jak na mě pořád ukazujete tím prstem, jako kdybych byl nějaký idiot. Detektive, jsem s vaším svědectvím. Ano, pane. No a je to tady mío, drž se. No tak jo, poslouchej pozorně, kočičko. Jedna malá chybička a tenhle týpek si tě vypije jako tvůj ranní čaj. Důvěřuj mi a připrav se. Dokonce i to kafe má, to bude Godot, ty vole. To je 100% Godot. Podle těch vlasů, podle toho kafe, nebo co to tam má, podle toho hrničku. V den vraždy neznámá osoba zavolala seržance a chtěla po ní schůzku. Seržantka Hodhornová šla na most Dusky ve smluvený čas a setkala se s panem Fowlesem. A právě v tu chvíli byla brutálně zavražděna, pane. Zločinec narval její tělo do kufru auta a snažil se ujet. Pan Fowles byl zadržen na policejním checkpointu, kdy se setkali, který jsme jako připravili na úpatí hory. Víte, co mi na tom případu nesedí? Hned vám to řeknu, jak to skončí, jo. Zcela jasně jsme jako ustanovili důležitost toho mostu. Přirozeně. Mohla by prosím obhajoba pohnout a přijít se svým křížovým výslechem? Ano, vaše ctihodnosti, křížový výslech už se blíží. Hele, uklidni se, kočičko. Pokud se budeš takhle třást, tak vyliješ moji kávu. Já se netřesu, já jenom je tady zima. Soudní síň může být chladné bojiště, především pro začátečníky. Nemusíš se o mě bát, chci říct, obžalovaný, svědek, všichni jsou tady nováčci. Tak to mě dostala. No ale možná, že by si měla nechat své drápky vystrčené a ukázat, co v tobě je, kočičko. Tak dobře, je to v pohodě, Mio, uklidni se. Jenom nezapomeň, jako pamatuj na všechna ta videa, co jsi sledovala minulou noc. Já jenom chci říct, že kdyby ta policistka věděla, že on zdrhl z vězení, proč by se k němu otáčela zády? To mi nesedí. To jsem chtěl říct. No nicméně, neznámá osoba volala policistce, seržance. Ta neznámá osoba, nemáte tušení, kdo to tak mohl být, že? Promiňte, ale obávám se, že má. Co? No takže by ten Fowles, jo. Ten, kdo volal seržance Hodhornové, byl obžalovaný, Terry Fowles. Cože? Obžalovaný? Obžalovaný zavolal? Seržantka Hodhornová byla velice jako přímá osoba, pane, řekněme. Byla jako pragmatická, spíš zanechala poznámku o tom telefonátu s panem Fowlesem. Poznámku? No, papír? Ano, zcela top secret poznámku, kterou nechala na svém stole, jasně. Dobře, a co se na ní... Podle této poznámky zdá se, že ten, kdo volal
aby se s ní setkal na tom mostě, byl v skutku obžalovaný, Terry Fowles. Čí chytrý nápad to byl, přede mnou tu poznámku skrýt? Zdá se, že ten soudce je připravený více než kdy předtím vynést verdikt. Poslouchej, nikdy se neptej na otázku, pokud... Nikdy nepokládej otázku, pokud už dopředu znáš odpověď. Je to chyba toho detektiva, on řekl, že to byla neznámá osoba. Hele, hele, nedívejte se na mě tak. Já jenom jsem říkal... Celý jsem to říkal tak, jak po mně chtěla žaloba. Byla to past? S tím roztomilým oblečíčkem nepředpokládal bych, že bude tak vyscaný. Hele, hele, učil ho ten, ty bude o von Karma, tak očekávej všechno možný. A nicméně tedy... Co se tam píše? Fowles, ve 4:30 na tom mostě. Měj na sobě bílou šálu pro identifikaci. Mluvila jsem s Dáliou, řekla jsem jí to tentokrát jí to řeknu. Celá pravda musí jít ven. Aha. Počká, ve 4:30 a v kolik byla zavražděna? Mezi 4:00 a 5:00. Já si myslím, že tam, že budu poukazovat na to, že si, kdyby se k němu přece neotáčela zády. Bylo tělo oběti hned nalezeno? Ne, nebylo. Ano. Šli jsme na jisto. Našli jsme zločince zhruba hodinu po vraždě. Bylo to úžasné, dokonce jsme mohli na něho zakřičet: Nejbejte se, jste zadržen! Ne, obklíčili jsme vás, pardon. Tak moment, není na tom něco divného? Stalo se to na tom vysutém mostě v horách. Tak jak? Zjistili, že tam, jako jak zjistili o tom zločinu tak rychle. Seržantka Hodornová musela zmínit ten telefonát také někomu jinému, že? Ano, Dálí. Ha, své sestře asi hádám. Pokud je to, co se stalo, potom nemusela být zabita. Nikdy nezmínila, že jako nikdy se o tom telefonátu od Fole se nezmínila, ale... Zanechala poznámku na tom stole. Kéž bych si ji všiml dříve, možná by byla ještě pořád naživu. Zajímalo mě, proč dnes tomu... Už ten telefon nikomu nezmínila. Jako, proč se o tom nikomu nezmínila? Tak já to zkusím předložit, že tam je, že se tomu zmínila ještě někomu dalšímu. Vaše ctihodnosti, co si... shit. Tak ne, promiň mi jo. První tvá námitka dopadla totálně, vlastně tohle už je druhá. První námitka byla o tom, že ještě mám přece právo si vysechnout ten případ. Respektive musí, měl by toho využít. Dobře, já to presnu všechno, nebudu dělat za gorku. Most v horách? A proč tam? Protože je to velice důležité místo pro obžalovaného, právě proto. Co tím myslíte? No pokud si vzpomínáte, před 5 lety obžalovaný unesl mladou dívku. Byl jako pronásledován až na ten most. A právě tam zabil svou oběť. Respektive tu unesenou dívku. Místo, kde se to celé odehrálo, je samozřejmě most Dusky. To mi došlo. Stejné místo, kde seržantka Hodornová zadržela a spoutala pana Fowlese. Ha. Návrat na místo činu, jak nostalgické. Aha, narval to do auta. Pan Fowles měl tedy auto? No, ten most je až v horách, madam. Obžalovaný a oběť tam oba jeli autem, chci říct, jak jinak. A proč by s ním jela tím autem? Cože, chcete říct, že obžalovaný jako jel ve svém vlastním autě? Ne, ne, samozřejmě, že ne, bylo ukradené. Ukradl ho od mladého páru, který čekal na červen na skřižovatce. Ještě krádež, nejsem si úplně jistý, jak mám brát
jako zloděje aut. Jestli tenhle týpek vůbec jistý, jak se cítí o čemkoliv? Tohle je fotografie toho kufru ukradeného auta. Aha. Nemá šálu na sobě, ale. Přirozeně je tam tělo Valerie Hodornové. Wow, to je... To nevypadá úplně pohodlně. Haha, souce, ty jsi taky kretén. Oběť. Byla bodnuta dozad, že? Ano. Ha. Z nějakého důvodu muži vždycky bodají dozad. Jo, teda jakože muži jsou vždycky většinou bodnutí dozad, ale my tady mluvíme o ženě. Na téhle fotce se to nedá úplně poznat, ale nuž byl zabodnutý do jejich zad jako hluboko a pevně. A jakože stav těla, když bylo nalezeno, je velice důležitá informace. Detektive, bylo tam něco divného? A nebo zaznamenání hodného v tom kufru auta? Já vidím něco hodně strange. A to konkrétně to, že tam měla mít tu šálu. A ta šála tam není. Svědku! Co se děje? Máte něco, co byste chtěla říct, Šofejová? Promiňte, já jsem úplně zapomněla, co jsem chtěla říct. To je poprvé, co jsem se jako takhle mohla toto udělat. Měla jste trénovat, než jste sem šla. Upřímně, slečno Fejová, nejsem si jistý, jestli se mi to líbí. Hele, malá kočičko. Chceš trošičku kávičky? No, sladkostí ke kávičce. Sladkost? No, pořád si příliš mladá, aby si pila skutečnou kávu. To je Godot. To mi nikdo nevymluví. Už chápu teda, proč se k Phoenixovi tak chová. Setřes to, Mio, jsi právník. Mio, jsi právník. Nička. Detektive. Ano, madam. Tato fotografie. Tvrdíte, že na ní není nic zvláštního, je to tak? No jasně, to tvrdím. No tak, hádám, že byste se měl znovu podívat na tu poznámku, co napsala oběť. Poznámku? Zcela jasně se tady píše, kvůli identifikaci měj nasazenou bílou šálu. Ten telefonující musel zapomenout, jak oběť vypadá, tím pádem měl speciální požadavek. Mám pro vás jednu velice jednoduchou otázku, detektive. Kde je ta šála? Já ji nějak na té fotografii nevidím. Abych byl upřímný, v kufru jsme ji nenašli, madam. A vy jste jako... Přestali, měli jste ji hledat? Kam šutis byl neschopný i před 6 lety? Takže volající řekl, aby jí měla nasazenou kvůli identifikaci, takže bych předpokládal, že ji měla. No, pane Edgeworthe, co na to říkáte? Vidím, že obhajoba nám tak trochu chybí. Ha? Ta šála, kterou tak strašně hledáte, není to náhodou tato? Kde jste ji našel, pane? No na tom mostě. Byl jsem tam první a rozhodl jsem se tak trošičku vést své vlastní vyšetřování. Proč jste mi to neřekl? No, rozhodl jsem se, že veškeré kusy důkazu, které najdu, si nechám pro sebe. Je to ten nejbezpečnější místo, které znám. Tak tenhle frajer fakt má smysl pro dramatično. Není úplně bílá, jak volající chtěl, ale jak vidíte, je to docela blízko, takže na to, k čemu měla sloužit. Zdá se, že byla nějakou dobu ve špíně, no respektive jako v balátě.
To mě nepřekvapuje, ten den hodně fučelo. Žalobce Edgeworth. On zcela vědomě tu šálu celou dobu skrýval. Soud přijímá šálu, co by důkaz. Tak, kdyby právník obžalovaného se mohl přestat strapňovat, rád bych pokračoval s dalším svědectvím. Souhlasíte s tím, ne, slečno Fejová? Kéž bych tak mohla ovinout tu šálu kolem jeho krku. Výborně. Tak a teďka půjde, když jsme teda hotovi tady s tou blátem pokrytou šálou, žalobce se jako přesouvá, aby ustanovil rozhodující, zkrátka jako jasně ustanovil s velkým, jako se silným důkazem, že slečna Hodornová a pan Fowles se v skutku na tom mostě ten den setkali. A co víc, ukážeme přesně, co se ten den stalo. To zní docela slibně, už se nemohu dočkat, až o tom uslyším. Všechno jde v jeho, jako všechno mu jde pod ruku. Nezapomeň, kočičko, je to důvod, proč všichni považují tohle děcko za génia. Genius, ha? Huh? Dobře, takže co se stalo na Dusky Bridge? Vlastně je tu svědek, který to celé viděl. Tato fotografie byla pořízena svědkem. Zcela ukazuje, jak má nasazenou tu šálu, pane. Ten den silně fučelo. Bohužel je tak trošičku už, nebo jakože bylo hnusný počasí. A dost blbě je vidět, co se tam děje. Nicméně, ten kriminálník na ní zautočil zezadu a podlí dozad. A právě proto, a v tu chvíli musela ta šála slétnout. Ale to je bullshit. Podle této fotografie... jako skutečně pochopíte, že ten most je fakt hodně vysoko. Je zhruba 40 stop nad řekou. Jakože mezi tou řekou a tím mostem je 40 stop. Pane Edgeworthe, a kdo to vůbec fotil? No, řekněme, že to vyfotila zainteresovaná třetí strana. Aha, potenciální svědek. A proč tato osoba není v soudní síni? No, tvrdí, že absolutně vůbec nechtějí svědčit. Osoba, o které mluvíme, je velice delikátní vaše ctižnosti. Krom toho, dokud máme tuto fotografii, nechápu, proč by měla předstoupit. Nejsem si jistý, jak se mám, jestli se mi to líbí. To bude určitě Dália Hodhornova. Svinucha jedna. Takže, jak můžete vidět, Terry Fowles měl jak motiv, tak příležitost. Myslím si, že je zcela jasné v tuto chvíli, co se na tom mostě stalo. No to teda není, proč by se k němu otáčela zády? Aha, už mi to začíná být jasné. Huh? Ano, je to zcela jasné. Zcela očividně je vinný. No ale ne, to není fér. Ještě jsem vůbec neprovedla svůj křížový výslech. Co ti myslíte? Je tu svědek, který to viděl. Tato fotografie byla omylem pořízena svědkem. Bylo hnusně ten den, ano. Ale jak teda, jak by se za ní dostal, jako, nebo to by se musela vědomě otočit k němu zády. A proč by se vědomě k němu otočila zády, když viděla, jak zavraždil 14-letou nebo kolikatiletou dívku? Pres. Je to také součást svědkova svědectví? Samozřejmě, že je. Silně strčil do oběti a ta spadla přímo na žaludek. A jak asi? Vzpomínám si, jak se mi to jednou stalo. Bylo to hrozné. To snad mluvíte o tom, jak jste někdy někoho srazil, nebo byste byl tím, kdo někoho srazil, tak.
Nebo znamená to snad, že jste někdy někoho takhle srazil? Těmi povídačkami a tím způsobem, jak jim říká brutální, zajímalo by mě, jestli není Kanaďan. Ha! Ha! Nech si ten hnusný výraz pro někoho pro toho správného. Ha? Podívej se. Chudák dítě. Ty záznamy o soudu zdá se, že se pomočili. Cože? Hej! Dávej pozor, kam rozlíváš tu svoji kávu. Asi si vyka, já nevím. Court record, ha? Huh? Tu chvíli ta šála musela sletět. Jako, dalo by se ještě říct, když měla na sobě ten kabát a tu šálu měla pod kabátem. Vlastně měla pod kabátem nebo na kabátě? Jo, na kabátě, tak jasně. Tak to potom jo. Ale já se ptám. Proč by se k němu otáčela zády, ale jak se mám zeptat? A nebo ještě můžu říct, že ten svědek bude určitě ta Dálie. Ale to nic nedokazuje. Ale jako tady on tvrdí, že ji zezadu strčil a bodl do zad. Ale co mám předložit? Samotnou fotku? Ne. Asi bych měl fakt všechno presnout. Ale jako, jak ji mohl strčit zezadu? Jak by se k ní dostal? No, nemáme problém. Dobře, no. A nebo předloží profil, že ona byla... Joriva, takže oni se asi vykají. Teď nevím, co předložit. Ne, taky ne. Tak já to všechno presnu. Ale jako... Asi mám pointu, jako mířím správným směrem, jenom musím přesně vědět, co oni chtějí, abych... Au. Jiříku, jestli budeš takhle pokračovat dál, tak tenhle případ velice rychle skončí, protože je špatně. V tu chvíli musela ta šála spadnout. Dobře, pres. Sletě teda. Takže jinak řečeno, mezi obětí a vrahem jako byl chvíli boj, ha? Huh? No, aspoň to tvrdí svědkyně. No, zdá se, že na tu šálu si nespomněla. Ale podle toho, co říkala, zdálo se to jako velice jako násilná bitka, madam. Celá ta oblast byla mokrá. Kvůli dešti, pravděpodobně i ten most. Což by vysvětlilo, proč je ta šála celá od bláta, ale... Něco mi na tom svědectví pořád nesedí. Ha, to je překvapení. Neměl jsem tušení, že tam byla, že je její fotka. No a co mám dělat? Pořád mu ještě věříš? Chci říct panu ubrečenému? Samozřejmě, že věřím. Tak malá kočička věří na pohádky, ha? V tom případě odpověď je jasná. Pokud to, čemu věříš, je pravda, potom to znamená, že někde v tom svědectví je skrytá kontradikce. Jedna velká kontradikce, která čeká, aby byla odhalena. Mohl bych taky říct, že ta jako svědkyně je asi Dália. Ale já si myslím, že... Myslím si, že jako to nic nedokazuje. Ledaže, počkejte. Kde našli tu šálu? Na mostě. Já si myslím, že ji našli pod mostem, teda osobně, ale... Dobře. A kdo je ten svědek? Je studentkou.
jako žena? Přesně tak. Chci říct, jako že je žena a že je studentka, madam. Před ostatními, jako nedá úplně, jako je zkrátka stydlivá, takže jsem přišel, abych svědčil za ní. No a? Ale tohle, ale jako, jako obhájkyně mám právo ji mám právo ji podrobit křížovému výslechu. Jiříku, ty jsi to řekl správně. Jak námitka? V tuto chvíli nejsme závislí na jejich tvrzeních, to je celé. Co to má znamenat? No, že žaloba má další, důležitější a rozhodující důkazy. Náš případ neleží na jako vágním svědectví studentky. Studentka, ha? Znamená to, že je žena a že je studentka, pane. No to jako v angličtině dává větší smysl než češtině. Pokud absolutně chcete si vyslechnout její svědectví, musíte nám dát dobrý důvod proč. Prosím, řekněte nám o tom větším důkazu. Dobře. Oběť má na téhle fotce skutečně nasazenou tu šálu. No a o tom svědku, který pořídil tuto fotografii. Co v těch horách vůbec dělala? No, fotografovala očividně rostliny. Na těch horách, jako tady v těch horách je spousta neobvyklých rostlin, slečno Fejova. V dešti, jo? Lidé v této oblasti tvrdí, že je to kvůli tomu, že tam žijí duchové. Ty vole, a ona v takovém dešti fotila, jo? Duchové! Teď když o tom tak mluvíte, tahle fotka. Ta věc tam, ta mrační, já tomu nevěřím. Ne, vaše ctihodnosti, ne, nemyslím si, že je to duch. Hnusné počasí, ha? Přesně tak. Trochu pršelo, celé to místo bylo mokré. Ale ne tak jako špatné jako nálada v téhle soudní síni, A je Gumshoe a jeho pokusovti. No, zdá se, že teď právě zavanul studený vítr. No nicméně. Pointou je, že jako to místo bylo zkrátka jako fakt špatné, že tam dokonce i byla nějaká mlha. A i dokonce já jsem uklouzl a spadl zatímco jsem byl na mostě, to bylo fakt něco. Ale jako... Navíc, když teda bojovali, jo, tak proč by se k němu... Já furt nechal, proč by se k němu otáčela zády, já si to uložím. Jo, to prostě nedává smysl. Taky ne. Tak ty vole... Je pravda, že bych mohl předložit ten papír, jestli to teda není dál je. Hele, má bílý kabát a na té fotce má jaký kabát? No, nevím, jestli by se úplně dal argumentovat tím, že to je jiný kabát. Ale ta šála vypadá celkem bíle, no ale... co mám předložit? Počkej, když tam můžu předložit něco, jakože jak tu šálu se našla na mostě, když tam bylo tak hnusně? Ne.
Já si myslím, že to je tahle věta, jaký mohl srazit Zelda, když stojí proti sobě. Ale co mám přiložit, tu fotku? Taky ne. Tak ty vole. Do prdele už. Nebo předložit jeho profil, jakože je vrah, tak proč by se k němu otáčel zády? Taky, ty vole, tak ale já nevím. Přiznám se, podíval jsem se a mám, jako, myslím si, že mám pořád pravdu, jo, ale teďka v tuto chvíli, a dává to smysl, když o tom přemýšlíte, mám předložit tu fotku tady. Čekejte. Tady, tu fotku, tuhle fotku a argumentovat tím, že když teda spolu bojovali, jo, tak jak to, že ten kabát je úplně čistý. Jo, dobře, já bych zase argumentoval tím, dobře. Takže ve chvíli zločinu, jako bylo velice hnusné počasí, správně? Ano, a taky mlha. Zkrátka hnusná atmosféra. A pozor, Mia Fejová si prohrábla svoji ofinu. No tak v tom případě mám důkaz, který tak nějak nesedí s tou atmosférou. Ale tohle je ta fotografie těla, které bylo nalezeno v kufru auta. Vzhledem k podmínkám na místě činu něco nesedí. Dobře, uznávám. To je pravda. No a co tím myslíte? Řekněte nám to. Co tam nesedí. Co na téhle fotografii v kufru auta nesedí? Podnímkám ten den. Že to má čistý ten kabát. Beru, dobře, beru. No přirozeně to odpovědí je tady to. Oběti? No ale já tam tak nějak nevidím nic podezřelého. No a právě to je to podezřelé. Vzpomínáte na svědectví, jaké podmínky na tom mostě ten den byly? Bylo jako hnusné počasí, pršelo, most byl celý mokrý. Pokud oběť skutečně spadla na břicho na tom mostě, tak neměl by její kabát byl celý pokrytý blátem? To je pravda. Nedávno jsem taky spadl na blátivé cestě a má celá krásná vousatá brada byla pod bláta. Přiznávám, že ten den bylo místo činu docela mokré. Nicméně to nemění nic na tom. To neznamená, že ten most byl od bláta. Pokud vaše ctihodnost spadla, by spadla například ve sprše místo na té cestě, tak jeho krásná, úžasná hokejová brada pícha legální ligy by byla mokrá, ale neblátivá. Naštěstí, to jsem ještě netestoval. Nicméně chápu vaši pointu. Můžete dokázat, že ten den byl povrch toho mostu mokrý, blátivý? Ano, tou šálou. Že povrch mostu, ha? Ha. Skuteční muži by se jako něčemu takovému nesnížili. Ani ne skutečná žena. A pozor, Mia Fejová opět prohrábla svoji ofinu. Samozřejmě, že můžu. Zde je ten důkaz, který dokazuje, že povrch mostu byl od bláta. Ta šála. To už teda nevím, to už teďka jedu sám zase. Jenom jsem se fakt pojal, co mám předložit a kde. Důkazem je ta šála. Mělo by to být jasné. Pokud ta šála spadla na most a zablátila se, znamená to, že ten most byl očividně zablácený. Ne, to nemohu být překonán takovým nováčkovským bimbem. Hele, to stejné platí o tobě, kámo. Prostě jakože myšlenky slečny Fejové mi dávají perfektní smysl. Přiznávám, že zdá se, že tu je rozpor mezi podmínka, jakože vzhledem kabátu oběti a její šálo. Nicméně, skutečnou otázkou je,
Proč je tu rozpor? Ha? Pro jakýkoliv rozpor existuje vysvětlení. Pojďme se podívat, jaké vysvětlení v tomto případě může být, ha? Dobře. Ne, že bych měla tak úplně na výběr. Ha. Bereš si docela dobře na malou kočičku. Pane Armando! Nezáleží na tom, co říká, ale rozpor vždycky nakonec skončí u lži. Je to buď oběť, která byla, byla nalezena v kufru auta, nebo ta fotografie, kterou ukazuje obžalovaného a oběť, nebo svědectví svědka, která tvrdí, že viděla moment vraždy. Zkrátka se uklidni a popřemýšlej o tom. Je to docela jednoduché, ne? Neplatný důkaz je jeden z těch tří. To svědectví určitě. Já si myslím, že ho zabila Dália. Hm, co jste to právě teď řekl? Nemyslím si, že se mi to líbí. Toto jsem nebyla já, vaše ctihodnosti. To byl tady ten jako závislák na kávě, který to řekl. Tenhle soud nemá ve zvyku přijímat podvrhnutý důkaz, víte? Veďte to na něj, vaše ctihodnosti. On je ten, kdo to tady nechal a použil to. Ale my mu to nedovolíme, my odhalíme, my jakože my využijeme ten jeho důkaz a odhalíme, jaký je, jako jak velký podvrh to je. Pepičku, co se tam bojíš, prosím tě, furt? Ano. Podvrhnutým důkazem v tomto svědectví, teda v tomto případě je fotografie, tělo, to její svědectví. Zcela očividně je to ta svědkyně, která je podezřelá. Během svého předchozího svědectví detektiv poukázal na důležitý fakt. Hele Pepičku, létající tuška, která mi spadla pod ty vole pod postel, kurva. Vrah strčil do oběti ze zadu a bodl ji dozad. No pokud to svědectví... je to skutečně to, co svědkyně tvrdí, že viděla? Ano, to nám řekla. A pozor, ofina po třetí. To svědectví je naplněné děrami. Konec konců, kabát oběti vůbec není špinavý. To je pravda. Ha! Není to jenom pravda, je to pravda. No, ano. Pokud je tu v tomto případě skutečně důležitý svědek, jsem si jistý, že tady ten chlapeček by už ho dávno předvolal. Vaše ctihodnosti, obhajoba požaduje, aby mohla provést křížový výslech svědkyně. Svědectví předložené to svědectví, které nám bylo předloženo, není jenom jakože ledabilé, ale je také, prostě není vágní, se říká v češtině, ale také je plné rozporu. Kam šutý jsi to zase posral? No, pane Čvorte? Zdá se, že si budeme muset vyslechnout svědectví vašeho mysteriózní svědka. Měli byste se připravit na brutální pravdu. Ha? Vaše ctihodnosti? Žalobce neměl v úmyslu svědka schovávat před tímto soudem. Jsme připraveni ho kdykoliv předvolat. Nože dobrá. Předveďte ho. To, co pan Edgeworth řekl, mě tak nějak děsí. Co ti chtěl říct brutální pravdu? Tak, pojďme postkračovat se svědectví. Pane Edgeworthe, prosím do toho. Děkuji vaše ctihodnosti. Žaloba předvolává ženu, která viděla události toho dne svýma vlastníma očima. Je to tu, Mio. Tady začíná bitva. Svědkyně, jak se jmenujete a vaše povolání? To je fakt Dálie! I s motýlkama.
Ne, všichni jsou tak potichu, že slyším bušení jejich srdcí. Když se na vás podívám, jak bych to řekl? Jo, prostě vypadáte tak prostě neuvěřitelně úžasně. Cítím... jako on tam mluvil o nějakých koláčcích nebo co, tak zkrátka, že cítím se jako kdybych si chtěl pohnout a vynést verdych jenom abych si mohl kousnout. Hej, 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 ne tak rychle. Jak jsem už řekl, tato světkyně je velice citlivá a delikátní. Rád bych požádal soud, aby s ní nakládala se zvýšenou opatrností. Ano, rozumím. Děkuji, pane Žvorte. Jste skutečný gentleman. Gentleman, ty vole. Sešno Fejová, mohla byste se o tohoto muže velmi přiučit. Pokud je takový gentleman, nejsem si úplně jistá, že se zachová. Pane? Ano, má drahá. Toto je poprvé, co jsem u soudu. Takže jsem si jistá, že udělám spoustu chyb. Jsem si jistý, že to není poprvé, co něco takového řekla. Nicméně, jenom jsem chtěla říci, že je mi líto za všechny ty potíže, které jsem asi mohla způsobit. Vůbec to nebyly potíže. No, takže můžeme si teda vyslechnout vaše jméno a povolání. Jmenuji se Melissa Foster. Cože? Jsem studentka. Jo, jakože čerstvě na oddělení. Na fakultě literatury. Vy jste byla na místě činu, když se ta událost stala, že? A vy jste ta, která vyfotografovala tuto fotografii, je to tak? Jak můžete být tak zlá? Ale no tak... Proč jste jí to tak jako nalepila, jako prostě předložila do ksichtu, hodila do ksichtu. Ale když je to jenom fotografie, ne jako kdyby to bylo něco nebezpečného. Příště budu přinucený vás potrestat. Nějak se mi nelíbí, kam to směřuje. Ona na mě čumí? A vy jste? Ha? Já jsem obhájkyně, jmenuji se Mia Fejová. Aha, takže vy jste? No, takže mladá dámo, mohla byste nám prosím říct své svědectví? Ano, vaše ctihodnosti. Budu se snažit. Ty vole, Dália. Prý Melissa. Prdlajs. Já jsem se snažila fotografovat svým foťákem divoké rostliny. Pak jsem si všimla, že na tom mostě stojí dva lidé. Najednou začali bojovat. No a v tu chvíli, v tom důležitém momentu jsem vyfotografovala tuto fotografii, pořídila tuto fotografii. A hned poté jsem zavolala policii. No tak to ti nevěřím ani vůbec. Ani prd ti nevěřím. Mimochodem, kde jste stála, když se ten incident stal? Věřím, že mapa by nám pomohla. Stála jsem tady. A co tam ten kus jako tam toho? Stála jsem na krásném mostě. Obklopena vysokými... klify. Teď si rychle nevzpomenu. Skálami. Takže vy jste to tam vyfotografovala od tava, he? Vzala jsem tu kameru, kterou jsem použila s sebou. Přesně jak po mně pan Edgeworth chtěl. Hohoho, jaká roztomilá kamera. Stejně jako její majitelka. Ty vole, ještě štěstí, že vidíme jenom vršek soudce. Nože dobrá, Sešno Fejová, můžete začít svůj křížový slech, ale varuji vás, jestli světkyni znovu rozbrečíte, pocítíte hněv mého kladívka. Díky, soudce. Cením si toho.